starec. Dneska si udělám sírovou roládu, která nese název Lázeňská roláda. Je to recept z roku 96 z jedné z mojich mnoha kuchařek. Na recept budu potřebovat plátkový ajdam, to je myslím třicítka, nějakou kvalitnější šunku, která je taky plátková, potom pohárek, který je jemně krájený, červenou kápiu, šunkový salám, červenou papriku mletu, máslo, tvaroh a smetanu, no a na poslední řadě sůl a pepř. Začnu tak, že si udělám pomazánku, nebo budu dvě ty pomazánky. Ale první, abych teda ušetřil nějaký čas, musí struhadlo, takové to, a na tom jemném nastruhám ten šunkový salám. Fakt co nejjemnější to udělat, ono by to mělo mlet, ale je pozdě v noci a já teďkom budu zapínat blínek, tak si to nastruháme najemně. A než udělám první pomazánku, co se váhnu, tak si nachystám ten sýr. A to jest. Vemu si plech, na kterém mám fóliu potravinářskou. To je kvůli tomu, aby se nám to potom dobře motalo. Rozložím. Vemu si ten sýr. Začnu skládat. Tak. Překrývám přes sebe, jo? Centiláček nebo dva. Překryju přes sebe. Tak to vyjde tady akorát na ty tři síry. Tak, takže jsem použil 9 těch sírů. No, mám v troubě žebra naložené, které peču, takže to využiju. Toto v tom receptu není, ale já to dám do trouby na prostě 2 minutky, jo? Na 2 minutky, na těch 180 stupňů, nebo 160 třeba, jenom by se to spojilo. A on ten sýr někdyby zvláčný, spojí se zvláčně, bude potom lepší se motat. Jo, tak já se to dám do trouby. Tak, sýr jsem vytáhl z trouby, mám to ven vychladit. Tak, než se sýr vychladí, tak si mu další misku, a dám tam asi tak 100 gramů másla. Druhý 100 gramů je na další pomazánku. Dám tam tvaroh. To, co nám zbyde, ty pomazánky, to jsou klasické pomazánky, normálně se dávou namazené na chleba, takže není potřeba to nějak vyhazovat nebo něco. Tak jeden tvaroh, jednu vaničku tvarohu. Tak, tvaroh tam máme. Máme tam 80 ml smetany, to je 250, takže prostě naleju tu slabou půlku, tak. No a dál tam dáme pohárek. Pohárek tam dáme, ten máme najemno nakrájený. Používáme tu zelenou část, jo. No a sůl a pepř. Použijeme na super mlíny zase, sůl. Tak ho zamíchám, jo, celé to musím, prostě má šlehat správně šlehačem, ale jelikož se tak přitřeky na jednu ráno, tak nebudu šlehat, budu vytahovat. Tak to máslo pořádně rozmícháme s tím tvarohem a ostatními věcmi.
Tak, mám to zamíchané. Chuť je luxusní. Klidně bych si to dal na chleba. Je to prostě výborná pomazánka s pórkem. A udělám si tu druhou pomazánku na tu roládu a to je šunka, smetana, máslo, sůl a pepř. Jo, takže opět jedeme šunku. Musím tady tu zapléskanou vidličku. Máslo, pak tady použiju smetanu, zase tam bude nějakých 40 gramů, takže míň, tam bude trošičku, jo, takže tak to tam dáme zhruba. Pak tam použijeme mletý pepř, sůl a papriku. Papriku mám tady asi jednu kávovou uhličku papriky, sypu tam. Zrovna dám sůl a pepř. Pak přidám taky. Tak. A si domíchat. Namíchám pořádně dohlad, vymíchat. A sýr je strony. Takže dáme tam to bílou pomazánku s tím porkem. Necháme si tady tak 20 centiáky toho sýra volného. Kvůli tomu, ať se nám ta rolára dobře zavře, jo. Takže natřu tady, to namažu. Dáme šunku. Šunka ideálně, hranatá je nejlepší na tom. Rozprostřeme šunku. Užijeme na kouk letní, ať kde máme bordel ten. Kdo má domácí, dá si domácí, kdo ho nemá, tak si ho udělá podle receptu, že jo, který tam budu dávat chill, tak. Máme tam šunku a teď použijem tu salámu mozánku, jo. Zase to tam pěkně pomažeme. A nakrájem si tu kápiu. Vezmeme si prkínku, velkého mesra a dáme si mu tak, dám to na čtvrtky tu kápiu, uděláme z ní takovou mozaiku. Teďka tu papriku. To naskládáme. Tak to po celém pěkně. Snažíme se, aby tady u toho kraje už nebyla, jo? Tady ten kraj, ať to je zavřité. Tak. Rozprostřu. Tak a teď jdeme motat. Proto nám tady slouží ta folia. Ono se to s ní dobře motá. Takže ho chytnu. Ode fódní ten sýr, takže to je úplně na parádu. Zalomím to. A furt to dotahuju, jo? Dotahuju to. No, ten kraj nám trošku ujel, takže už to moc nevymyslíme s tím sýrem, ale to nám vůbec nevadí. Potáhnu si. To mám syrovou roládu hotovou. A tam je ještě jeden fígl, jo. A
Fígl spočívá v tom, že mám tady novou stretch fóliu do kontroláru. Tak to zamotám. Tak. Jak bombu ty konce a jak bonbon, tak pěkně. Úplně zajedu, jo. Udělám vám pěkný tvar. Připlácnu šubo. No, třeba to opačně, takže tak to ten spoj na spodu. A tak to máme hotovou roládu. Dáme si do ledničky, do zítřka, respektive přes noc. Ono nám krásně stuhne díky máslu a tvarohu. No a zítra si ukážeme, jak to vypadá v řezu. Tak, roládu si vytáhneme z ledničky. Už tam bylo nějakých 10 hodin. Už by mohla být stuhná. Zkusím si teda, co jsme to vyrobili. A to nemám nervy. Tak. Tady máme konec. Tak to bude ta hlavní. Tak. Venkovní, tak spíš na hlavní venkovní. Tak. Koša. Tak a ukaž teda. No. Tok roláda vypadá, jo. Myslím si, že to není vůbec špatné. To je jde krájat. Krájat je parádně. Jo, takže já si myslím, že klidně může být. Klubneme to. Je to problém. Já si myslím, že nikoho s tím neurazíme. Tak jo, kdo chce, zkusí si a dobrou chuť.